Tak dlouho takové vajíčko se vyrobí? 3 hodiny jak které. Počkaj! Dobré, to vykaže. Ale to je málo jeden. Podrážíte akorát tu kutě vodinku. Však od každého. Tak je to rozdíl. Tak to mají radši chuť, tady jsou vítaní. Byla to hudka. Já si nepůjdu na všech. Já si to jenom na doma. To je normálně uvařené bramky. To blíž, byste tady měli. Ano, to je dopoledne byli cizené. Ten je propojený s žadek, smáčknete a to. Ten jed, šest jed si smáčknete. Prosím. Děkujeme za přednášku odbornou. Poprosím naše herce, aby se podívali, jestli mají žádné zpětné vyhlášky nebo ne. A pokud se určíme, jak víte, dneska představení poprvé. Je ta písnička velmi jednoduchá, takže budeme rádi, když se k nám přidáte a zaspíváte si s námi. Tak dáme si jednoduchou první sloupu, dobře poslouchejte, pak se to opakujeme. Sirena, ty děti, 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 Diváci, diváčky a divaččata, teď vám zahrajeme pohádky, které všichni dobře znáte. O šípkové růžence, o kůzlátkách a o perníkové chalupě. Děvčatko se narodilo, na zámku hned bylo milo. Já jsem ti to slíbila.